Takže hezký den. Doufám, že nahrává všechno úplně tak, jak má. A dneska natáčím v noci, protože bych asi jinak nestihl dát žádné video na YouTube. Takže ano, vyčerpal jsem všechnu zásobu a teď tam není, co by se tam dalo honem dát. Takže prvně vás všechny vítám, přeji dobrou noc. A pro vás samozřejmě hezký den. A my se podíváme na něco málo povídání k našim lovcům mamutů. Zase trošku něco málo kolem knihy Lovci mamutů Katáriové. Já teďka si to hezky tady takhle nasvětlím, tu obálku. Vrátím tady na celkem standardní místo bateričku, ať jsme hezky osvětlení, a podívám se, co bychom dneska tam mohli, o čem bychom si dneska mohli povídat. A máme tam jedno téma, a to je takový rozpor mezi tím, co známe z archeologie. My to neznáme ani ze školy, protože lovci mamutů jsou prostě pračlověci a hotovo, a bylo to dávno. Archeologie, která vychází ze studium artefaktů, tak ta rozděluje, určuje ten mladý, a to je důležité, ten mladý paleolit, tu dobu kamenou. Mladý paleolit, přesný překlad, mladá stará doba kamena, ano, mladší období starší doby kamene. Takže jsme v starší době kamene, paleolitu, nikoliv v neolitu, neolit je ta mladší doba kamena, a jsme tedy na konci paleolitu, kousíček v podstatě od nás, od naší doby. Takže je to nějakých těch 25-30 tisíc let a ta archeologie odkrývá vlastně kultury. Jsou to opravdu kultury? Jo, říká se tomu správně technokomplexy, protože jsou tam artefakty, a především to jsou artefakty, které jsou kolem kamenných nástrojů. A ty se vždycky vyskytují v nějakých souborech, které se jakoby opakovaly. A potom jsou tam třeba projevy výtvarného umění, které jsou charakteristické pro třeba v rámci toho té kultury Gravettienu, tak je tam důležité spousta toho umění, spousta třeba venuší, spousta zdobení a dalších třeba figurek a tak dál, že ty jsou charakteristické předměty i jejich zdobení pro tu epochu těch lovců mamutů u nás, pro tu kulturu Gravettienu. A ta kultura je jasně už z toho patrná, že je identická těch základních rysech po celé Evropě, takže říkáme, že Gravettien je panevropská kultura, čili celoevropská kultura, a z dozvuky až někde do té centrální Asie v pozdějším období, a jsou tam určité společné charakteristiky. Ale v téhle knize Katáriové už to slovo Katáriové, to tam je spousta vlastně těch rekonstrukčních prvků, které nám ukazují, to není jedna kultura. Tady nežil jeden typ člověka a skutečně jedna kultura, ale zhruba stejným způsobem života tady žila spousta nejrůznějších národů, nejrůznějších etnických skupin, které měly svou vlastní subkulturu, čili ještě takovou podkulturu, která je přesně specifikuje, a
ty specifikace určité nacházíme právě i v té archeologii, ale co nedokážeme rozlišit, to jsou vlastně ty věci, co se týká té přesnější mytologie, přesnější kultury, přesnějších zvyklostí, přesnější politiky a jazyka. Takže to, co my můžeme jenom tušit, tak to je to, že v té Evropě, tak jak prostě je to všude na světě, tak i v tehdejší Evropě před těmi 30 tisíci lety, tak tady byla spousta nejrůznějších přírodních národů, které mluvili vlastními jazyky a identifikovali se vždycky s nějakou tou mytologií, s vlastní kulturou. Šířili si ty tradice v rámci té své vlastní kultury. S tím samozřejmě, že nebyli izolovaní a že ta Evropa byla propojena nejrůznějším cestováním, třeba kvůli už tomu kamenu, který se používal jako kamenná surovina na štípání té kamenné industrie, a tam už ten pohyb zaznamenáváme dobře a jsou to vždycky stovky kilometrů jenom v rámci tady těch moravských lokalit, ta distribuce kamenné industrie nebo kamenné jako suroviny, tak je vlastně od Kremzu, od severního Rakouska, tak běží až do Polska, někam možná až klidně k Baltu. Takže minimálně do toho Krakovska, takže to je poměrně velké území. Takže jo, ty stovky kilometrů tam prostě budou na tuhle stranu, a když jsem byl v Engenu, na lokalitě Petersfels, kde tam byl pan profesor Gerd Albrecht, archeolog, který se zabýval tehdy především lokalitou, která byla magdalenská, ta pozdější civilizace z mladého paleolitu, tak tam zase u těch madlenců, těch lovců sobů pozdějších, tak tam registrovali v tom Německu, v tom Bádensko-Wittenbergsko, takže tam sledovali škebličky od moře ze Středozemí, se tam dostávali do té centrální Evropy, a nebo přišli z Atlantiku. Takže tam jako 1000 kilometrů z jedné strany, 1000 kilometrů z druhé strany, tak je to pěkně, pěkně propojené, aby jsme si to uvědomili. Takže my nevíme, které samozřejmě, to se nedochová, které konkrétní národy tady žily, takže tady je jenom taková ta iluze toho světa, jak tehdy vypadal, a jsou ty věci vymyšlené proto, aby jsme neredukovali ten skutečný svět na něco, čím nebyl. Určitě to nebyl jednoduchý svět, který by neměl spousty skupin toho obyvatelstva Evropy, které by nemělo své jazykové a kulturní skupiny a podskupiny. Takže prostě ta pestrost i toho světa lovců mamutů byla určitě zajímavá a pěkná. Takže to bylo tak jenom, aby jsme věděli, že něco můžeme jenom evokovat, ale můžeme to evokovat. Mějte se krásně, tady byl Borbalák.